tím, že si trošku umíme pořád hrát a umíme pořád... Halo? Ahoj Honzo, čau. Hele, my jsme se tady všichni sešli na tvojí počest, víš, z divadla. Vy jste se takhle sešli, jo? No, všichni tady ve Strážovicích a přišli jsme... Tak si to já dneska nemám moc času, Aha. já mám jen takovou hladou kočičku. Jo, opravdu jo. Opravdu jo, no tak, vidíš, no tak hele, jsou tady všichni, no z divadla, hele, z divadla tady, z práce, kolegové, Karel je tady taky. Tak jim to řekni, můžeš, no. Dobře, myslím, že byste se měli políbit. Tak jo, tak čau,